Ahoj, já jsem Marka, vítám dneska se u Robloxu kecám, u dobrodružáku s Vedou. Máky už je zblbla, ahoj. A Vedu mám tamhle dolů, já jdu k němu. V minulém díle jsme pokračovali v Bílý magii. A samozřejmě jsme trochu pokročili. Nebo udělali jsme hlavně questíky a udělali jsme tohleto, ten mana pump, co jsme chtěli vlastně dělat za kameru, tak jsme ho udělali. Pumpa, a... pumpa. Dobrý. Pumpa. Ano, ano, ano. A jdeme se podívat konečně do Twilight. Ságy jsem chtěla říct, sakra. To je lepší tu. Vendo, jak se ti líbí tvůj oltář, teda můj oltář. Hezký. Hodíš tam ten diamant? Tak jo, musíme tam hodit diamant, vlastně máte 4x nebo 2x2. A diamant z manapu. Ježíš, no, mana diamant. Ano, ano, ano. Dneska nevím mluvit. Oh. O, oh, dobrý. Tak počkej, já se ještě aspoň napapám. Protože mi to docela ubral HPček. Dobře. Teďka chvilku budem prostě bombit, jak kdyby jsme měli bomby. Dobrý, dobrý. Vendo, běž první, ať mi to hezky načteš. Jasně, chápu. A dobrý. Bo to bude chviličku fakt trvat. Teďko koukám. Načítá se to. Já si připadám jako, že jsem ve vesmíru, jo? Jo. Pro info. O, zajímavý. Je strašně hustý, jak to máme přímo, to se, hele, až teďka jsem se všimla, že jsem to dělala přesně, možná o blok míň, ne, oni tam jsou tři, na ten, co máme jakoby do toho, do pekla, ten oltář, tak máme úplně jo. To na stejném místě, seš tam? Jo, už. Tak tam lezu taky. No, chvilku jsme zvědaví, co tam bude. No, je to tady zajímavý, máme tady teda, oh. Oho, Venda se samozřejmě těší strašně na bossy, co tak vím. No, bude sranda určitě, já už a to vidím. A já se samozřejmě dáme. Těším na stromy, je, jako vždy. Cikády, tamo. Ježišmarja, cikády. Oh. Tam je nějaký baráček dokonce. Jo, hustý. Wow, kdo by se to furt načítá, viď? Jo. No to podle mě trvá fakt docela dlouho, no. A, jsem tu. Havran. A mám nahlas hudbu. Zabil jsem Havrana. Zabil jsi... Oh, Ježíšek, já jsem se těšila na tyhle ty stromy. Pojď sem. Jo, Vendo, radši bych si tady dala ten... O, oh, beránkové... No, waypoint. Já flákám do Havrana. Dobrý, tě mrtvej už konečně. Dám si tam... Portál. Ano. A dáme si tam... To bysme mohli, světle no. Modrou. Já už jdu k tobě. Dobrý, tak. Super. Taky si tady dám teďko ten waypoint. Tohle protože... to je fakt prostě, já nevím, jestli jste koukali na nějaký série, co se týče Twilightu, ale prostě ten strom fakt vypadá, jak kdyby byl poblitej. Ukaž, jaký, kde seš. Támhle ten. To jakoby je, že jo, ten, jak předěláváš to dřevo. Jo, to je pravda. Jinak... Tak prostě jak poblitej. Maky. O, co to je? Vidíš to. A dostal jsi nějaký efekt. Dostal jsi nějaký efekt. Hunger, no. Hej, vidíte to. A jak si můžeš všimnout na mapě, tak by tady měl být ten, že jsou tady taky ostrůvky. Tamhle. Jsou, no. Ale co to je? Tohle je zvláštní, ale víš, co ti řeknu? Čím, ale ty dostal dneš nějaký efekt. Hunger. No já ti řeknu asi, co to bude. No. Já si pamatuju tehdy, když já jsem byl v tom... Tohle vůbec neznám upřímně. Když já jsem byl v... Tohle je hezký. Twilight Forestu. No. Tak my jsme tam měli lokace, ve kterých my jsme dostávali taky právě nějaký divný efekt a vypadalo to úplně podobně. No. A značilo to to, že my jsme v podstatě v té lokaci nemohli udělat ještě vůbec jako nic. My jsme tam dokonce ani nemohli minovat nic, prostě my jsme tam... Mohli maximálně jenom chodit. Jasný. A je možný. A ta lokace se nám odemkla po tom, co jsme zabili třeba nějakýho bose někde. Aha. Takže je... No. Ano, povídej. Takže je možný, že právě potřebujeme nejdřív zabít někde nějakýho bose, aby se nám tahle lokace odemkla. Je to jasný. Fakt, je to podobně možný, jako jo. Ale je. To musíme prostě poskoumávat, no. Jak se koukneme, teda koukám... Shit, co to je? No, co to je? To je gnom, prosím tě, jde v klidu. Ale tě. Modrej. No, pohoda. A dostala jsem nějakou knížku. Modrej gnom. Koukám, Notes. Že tím, když jsme dělali teda Twilight Forest, tak se nám odemkl nějaký mana infused metal. Ale to máš nějaký návod na ty, na čuč.
na něco. Co to je návod? Notes of Swampy Labyrinth. Nebo já je tady ty stromy nebudu ničit, já je pak zničím, až budem někde jinde. Počkej, já tady na to koukám, tu taky mám ten note. Trochu jsem ho zničila, nevadí. Mosquitoes in this swamp are vexing, but strange, co? Ale víš, kam se chci, krásné velké houby, ježišmarja. Ha, cikáda. Mě zajímá, jestli jsou dutý. Nice, teda jsou dutý. Hele, asi to chápu, fakt no. Na féra my musíme zabít nějakýho kouzelníka. Ano. Aby se nám v podstatě tahleta lokace odemkla. Hustý. Takže my v podstatě teďko jediný, co můžeme dělat, tak maximálně, že můžeme prohledávat prostě tenhle ten svět. Hele, tamhle něco oranžovýho. Oranžovýho? Oranžovýho je na mapě, nahoře vlevo mezi Westem a Northem. To je lava, Maki. Jo, to je lava, nevím právě, protože to má strašně divný tvar. Já lezu skrz strom a chci se rozhlédnout. Dobře, tak se rozhlédni. Jo, za chvilku už tam budu. A já se mezi tím asi kouknu jakoby někam dál, jo? Dobře, ty cikády jsou strašně hustý. Protože já v podstatě jako nikam jinam jako jít nemůžu, jo? Takže já můžu se maximálně, když koukám o to kolem dokola. Co je dokola? No, všechny tyhle, ten černý prach. Víš, co myslím, tam to je černý. Tam ten strom je hustý. Ono to je úplně všude. A jo, tady to je taky. Kde tam u tebe? Tady nahoře na tom stromě. A normálně ty leavesy, tak jsou černý. To je zajímavý. Fakt je to láva. Počkej, já můžu jít tady tím směrem, tak já půjdu tímhle směrem. Tady teda koukám, že nic jako tady to není. Což je super zase na jednu stranu. Je možný, že někde bude ten čaroděj někde tady v tímhle tom, v těch jako užinách. A jo, tamhle to je taky. Hele, tam je zrovna ta, jak tam můžeš těžit. Nějaký takový ten balvan? Jo, dá se říct, že jo, je to prostě kopec, kde těžíš. Jo, tak super. Jinak tady máme. Dobrý. Já jsem si myslel, že tady máme nějakou. A tam je něco červeného na zemi. To možná je něco. Já se na tebe portnu asi. Tady vedle sebe máme něco jako že to nějaký hory. Tam je nějaký baráček, tak pojď Maki, jdeme zabíjet někoho asi. Dobře, já si jdu vendalic. Ano. Super. Teď máme baráček před náma, tak mám aspoň minimálně vybrakovat. No jo. Tam budou ty, tam bude spawner. Jo? Tam bude spawner. Tohle světlo je hustý, můžu ho čarknout. Jo, je tady spawner, jak jsi říkala. Počkej, zničím to, super. Tak, a bude cítí. To svítit. Jo, počkej, mám nový skeleton lamp. Druid. Pi. Hele, skeleton druid, to bude von, Maki. Jo. To budou teda ty mágové první. Jak ses tam dostal z téhle strany? A má tady celkem docela dost jídla, takže já to jídlo aspoň vezmu. Nic jiného tady neměl v podstatě. Okay. Dobře. Počkej, ty lampy a něco jsou hustý, Václave. Václave? Ano. Ajaj. Mně se odemklo něco. Já můžu vzít jenom jednu. Ne, nemůžu. Maki. Ano. Prosím tě, pro tebe pro info. Dej escape. Dobře. Dej, máš tam advancements. No. A udělá si taková tabulka. Na levo máš úplně dole takovej, jak to už je, slime ostrov. Vpravo nahoře. Tak já ho mám nalevo, dobře no, tak ťukni na něj. No. Měl by to být Twilight Forest se jmenovat. No, Twilight Forest. No. A podle tohohle tam je Iberan. Podle tohohle se momentálně musíme řídit. Jo, jasný. No to uděláš, zabiješ ptáka, dostaneš pírko, musíš okolo dát. To jsem udělal už. To pírko, to jsem udělal. Jo, no jo, ale já myslím to už, jak svítí. To potřebujeme glowstone. Vůbec teďko nevím. Jo, toto, jasně. No, máme tady prostě jednoduše teďko víc questů. Jakoby, tady musíme se řídit podle no, těch questíků, no. Tyhle lampy jsou fakt hustý. Tam jsou světlušky. Tady nějaká dízna. Dobře. No, podle mě nicméně tím, že jsme zabili tady tohodle pablba, takže se nám to odemklo Maki dál, víš. Tyhle stromky. To jsou torčky, lidi. A koukám, že tady dokonce něco bude v tomhle. Vidíš to? Hele, tady něco je. A to nic nebude. Koukám, hele, máte jídlo, paráda. Koukám to se od to, tady to je. Ještě tuhle vezmu. Jídlo. To máte dokonce nějaký charm. Ne, já to chci. A co chceš? Lampu.
Mám to. Lampu. No co, světlo se hodí. Jo, to zase jako jo. Oh, hele, tam je nějaký modrý. A kam jsi šla vůbec? No, já jsem furt u toho. U čeho? Mě vidíš na mapě, ne? No já nevím, kde jsi. Jo, já jsem šel tady dolů, aha. No tak jo, Vendo, kam se vydáme? No v podstatě můžeme jít kamkoliv chceš, musíme akorát najít nějakýho teda bose, aby jsme ho teda dneska zabili, ale nevím teda, mám teda jako... Oh, tamhle zimní biom. Tak chceš jít do něj? Jo, vím, tak v zimním jsme ještě jakoby konečně pořádně nebyli, protože u nás jsme žádný moc nenašli. O, tady sněží. Ale pozor na to, Maki, mám takovej dojem, nebo ne, dojem, vím o tom, že v zimním biomu buď, no, tak mám dojem, Maki, že zrovna tady bejt nemůžem. No dobře, je. To je zrovna to, jak se o tom mluvím, že ještě tam nemůžeme bejt, že se nám to furt ještě nevodemklo. Jasně. Ty jsi taková docela úplně zbrzlá si byla, měla jsi na sobě takový efekt. Vím, že v zemním biomu jsou yetiové. Ježiši, to zní dost nebezpečně. A je tam ledová královna, kterou potom musíme zabít. Oh, tak dobře, tak tam nepůjdem. Já bejt náma, se teďkom dáje portnu zpátky na ten náš portál. Pojď, portni se k němu, Maki. Už jsem tam. Dobře. A půjdeme teda tím směrem, jak jsme chtěli jít předtím. Prostě takže... tady tudy, podle mě nám se to... Ne, furt se nám to nevodemklo. Vidíš to sama. Tady jdem na druhou stranu. To prostě zvláštní, že furt neustále tady máme jakoby takovej efekt. Vidíš, tady je ta hora, kde se dá těžit. Je tady další domek. Ukaž mi to, já se schválně... Počkej, ty jsi šel po někudy nudy. Já jsem to jenom obešla trochu. Dobrý, já se portnu na tebe, další domek. Tak počkej, nech ho spavnout. Jo, tady jsou tyhle ty. No, nech ho spavnout, a jak mám spavnout? No... A nevím, vybrakuje mu to tady a třeba se spavne. Víš co? Halo, pane? Dej, tohle to jsou jenom s těma, jak mají... Dobře, no. Podle mě tohle žádný čaroděl ven do není. Já právě jako jsem si myslel, oh, že jo. Tohle jsou hustý včely. Curious hive. Tak si je můžeš sebrat? No, asi jak těžko. By mě zabili do té doby, než bych to, já ještě nemám ten foukač. To je vlastně pravda. Hele, tamhle je zombík. Tak si ho zabij. Možná sakra, si... ono jich je tam víc, už tam nejdu dopryč. Možná jsme si měli asi vzít postel. Zabij toho nějakýho, ne, já ti stáhnu z kůže nějakou ovci, nebo berana. Ne. Kde nějaká, počkej, kam jsi já šel, boha, ty mi utíkáš. Běžím pryč. Klidně se portuj, Maki. Ne, najdi mi, já potřebuju ovci. Nebo berana. Najdi mi ovci nebo berana. O, tady včelí úl. Tamto s tím beranem, ono to myslím, že nebylo přímo, než zabije jednoho berana. Protože tady give the questing crumb what it is missing. Já ti už udělám postel, potřebuji jenom dřevo. Jo. Jo, to dělá klasický dřevo. Tamto to special. A nepotřebuješ nějaký dřevo odsuť? To nejde? To mám dřevo. Aha. Mám hnědou postel, chceš se vyspat? Tak můžeš se vyspat, já běžím rovnou ještě dál, pak se na mě uspím. Portneš. Tady mám taky nějaký Maki, by the way, ten, no, kopeček. Jo. Jsi strašně rychlej. Tak já prozkoumávám. Víš, ono by bylo fajn. Maki? No. Hele, ono to nejde. Ne? Spát. Nejde, furt jenom ležím. Počkej, tak já se portnu na Vendu. No, portni se na mě. Protože mám tady pro tebe nějaký to jako dobrodružo. Vidíš tamhle před náma ty koule? Vidím, no. Nejsou to draci? Táček, pojď sem, chcípáku. No jo. Nejsou to draci? Nevím. Je, tohle to jsou houby, který svítěj. Pardon. A hezký kytky. Hele, ale fakt u toho je i ten gold a takhle. A jo, tak se tam dostaň. A je to z modu Ice and Stone. Jdem to rozbít, ale bude to chvilku trvat. Je tam drak. Jo. Něco zabíjí. Něco zabíjí. Jo, no, ono, to je tady. To je on, ten, který potřebuje, možná z něho dostaneme vajco. No super, ale já hořím. Já umřel. No jo, no, hod si vystračil na něj velký rypák svůj. Já ti dám rypák. Ale jsem tady u tebe, mám věci. Ale on je strašně obří, jak se může spawnout takhle. No, já nevím. Lidi, tak asi tady se nespawnují. Oho, ten ocas. Tady se asi nespawnujou v... Nebo tohle bude nějaký Twilight? Já si myslím, Maki, že opravdu tohoto naféra bude drak, který
je právě ten, který ho potřebujeme. Protože... No jasný, tak jestli se tady nespawnují v zemi, protože já jsem strašně moc procestovala v tom... Zemi. V zemi. Procestovala, no všude jsem kopala, nic jsem nenašla. Jo, počkej, stage 4, jo! Budu být raka, a takže tady se asi spawnujou teda v Twilightu, nebo tohle bude nějaký Twilight wobr. Ne, já jako spíš drak. Myslím, že to maky budou, že se fakt spawnujou jenom. Dobře, tak já jdu z druhý, tak já jdu no pozor, z jiný ne, strany. Maky, pozor, nechoď, protože tady vidíš, že jsou dva vedle sebe. Aha. Podle mě jsou dva draci vedle sebe. Koukni se tam schválně. Počkej, kam se mám skouknout? No do tohohle, přesně do tohohle, co jsi kopala. Ježišmarja, tak počkej chvilku. Prokopej to a schválně, jestli v tom bude drak. Počkej, už tam to mě vidím. Hodně zajímá. Já ti tam rozsvítím. Dobře. A hlavno vidím. Je tam strašně moc mobů. Brutálně hodně mobů. Já už, je, já tady mám toho Endermana. Ne, nezabíjí mě. Ne, vypadá to, že tam je jenom jeden. Ale má tady strašně moc mobů. Jasně. Do prčic. Ale je fajn, že tady je hned voda. To je fajn, ale... Já zabiju nějak ty zombíky, ale ono je blbý, že jich tam je fakt hodně a je tam tma, takže se furt budou... Debilní drak. Mě tady chce zabít ještě k tomu Enderman a mě portnu někam, hajzl. Do pr... Hořej mu. Tak to dobré na... Proč jsme si nevzali i luky? My jsme vlastně nepočítali, že tady něco takového bude. No my jsme nepočítali s tím, že tady budeme mít prostě on tady na mě čumí. Obřího draka. Má úplně žlutý oči. Jo? Jo. Se tady musím dělat barikádu. Já jsem tady zabíjel Endermana a on teďko se zabil sám. Ty, jsem si tady krásu. Udělal jako, že na mě nemůže. Teďka tady jsou takový ty malý trolové, nebo co to je? Vypadá trochu jak slon, upřímně. Slon. Jo, to je prostě slon, já vidím slona. Ty krása, ten drak je strašně obří, ale fakt. Hele, Maki, nemám se vrátit domů a vzít ten luk? Jo, možná jo. Já fakt pro něj asi dojdu, protože tohoto bude fakt nadlouho, kdybychom to tady dělali. Dojdi pro něj, hned za chvilku budem tady. Tak jo, lidi, už jsem zpátky. O, super, já akorát tady koukám, že na něj něco útočilo, vypadalo to asi... Je. Pozor. Na Maki. Dobrý. Hele, ty máš... Jeden. A chceš jaký? Já můžu mít icing, anebo běž radši do vody. Fakt dobrá voda je tady. What the f? On tě ubírá i takhle. Ta hlava. Maky, pojď za mnou. Já chci švihnout. Chápu, ale já mám úplně málo HPček. Jinak to jsem říkal Maky, řeknu to i vám, že jsem získal jedno hápko navíc z toho, že jsem snědl cake, co jsme tam u nás měli. A jinak jaký chceš, že? Freezing, anebo ještě jedno arrows, něco mi strč, já budu všechno střílet, teda pokud se trefím. Tak tady máš ty freezing. Oh, ty jsou stý. A luk? Ty jsem ti hodil. Jaha, pardon. Slepota. Ale no, dovol. Proto nosím brejla, ne? Hele, emeraldy tam jsou diamanty. Oh, dobře, takže každý z jedné strany Maky, jo? Jo, jenže on je teďka u mě, takže já tam nemůžu. Tak počkej, tak já jdu po něm trošku vystřelit. Dobře. Já si vezmu Golden Apple. Ty, co to tady je? Oh, jsem umřela? Vážně na soli jsem umřela? Je možný, že mě zabila sůl? Sakra, on už jde po mě. Topo. Pendali. Mě by zajímalo. Pozor, počkej. Ještě až teď můžeš. Jau, kdo to, co to? On je strašně silnej, ty kráso. A já tady umírám, mě přišlo, jak kdybych umírala na soli. Já si kravina, ne? Na slony? Na soli, to je kravina. Protože mě to tady, já jsem byla na soli a ono mě to ubíralo a já, tyhle, WTF, co to je? chápu. Problém je, že já mám... Malej teda armor, my jsme si s Maky moc armor teda neudělali. Jo a jinak by the way, když dáš ječko, nebo... Já jsem tam dala led. A ono teďka ničí. Má těma frozen, dáváš led. Oh. Tak ale to je super na jednu stranu. Hele, Maky, on má ještě 328 HPček. Jdej za mnou! To si děláš srandu? Ale to zvládnem, sice to bude trvat asi trošku delší dobu, ale zvládnem to.
No, jako bude Já to jdu z druhé trvat strany. hodně dlouho, lidi, bude to hodně dlouho trvat. Nevadí, já jdu ještě z druhé strany, ať mám Jinak, jenom víc. jsem chtěl ještě zmínit, Maki, že co jsem se koukal teď na mapu, tak... Wow, on mě chytil do tlamy, No. chytil mě do tlamy, ne, vypadá, on se portnul ven! A jo, vidím. Tak to jsme v řeti. Tak to jsme v prdeli. Pardon. Jenomže kousek od nás je Naga. Oh, super. Já chci nejdřív zabít toho draka. Což je první boss a lidi dejte nám chvilku, nám bude chviličku trvat, než toho bosse zabijem, tady tohohle velkého draka, takže až ho zabijem, vozvem se. Vendo. No. My se udělali. Paráda. Asi sem, můžete si všimnout. Jedna smrt, druhá smrt, tamhle třetí smrt. Chvilku to trvalo, no. Jo, a teďka musíš prázdnou rukou. Teďka si nejsem jistá se shiftem nebo něčím takovým. Jo, podle mě. Hlavně kosti všechno brát. Všechno Beru brát. všechno. A hlavně to pak dáme do čestky. No, to je všechno, co jsem z něho získal. No, já mám taky něco, takže mi to hoď, já to dám do baťušku. To je ale žádný vajco. Nebo kde to vajco najdem? No, u něj, tak právě při té smrti. Taky dá, teď doházím. Jo, pardon. Ok, tak já to jdu dát do baťušku. Nevadí, tak protože to byl kluk, že jo? Já jsem si právě říkal, že to byl kluk, že to evidentně asi jako, no, nebude vajco. I když je Ale možný, tak. že vajco najdeme tady u něj. Já si myslím, že ne. No, uvidíme. Musíme nejdřív teďko Že to zabít ty moby, dostáváme. co tady jsou, Maki, pojď. No dobře, tak já jdu dovnitř teda. Jo. Pojď za... Jo, on jich je strašně moc. Vážně jsi vzal tyhle ty modrý torčky? Ježíš Maria, veverka! Veverka! Pardon. V klidu, Maki. Jo, v klidu, vždyť úplně Umírám. v pohodě. Oni se zabíjí navzájem. Jeden mrtvej, druhý mrtvej. Musíme torčky rozsvěcovat. Jo, já jdu rozmisťovat. On se trefil do mě, parchant, mrtvej. Ještě tam máš jednoho. Já Tak rozmisťuju. já ho mám. Mrtvej. Jak jsou ty mrňaví parchanti. Tuhle tu čestku jsem už vybrala, tuhle, tam tu. Okej. No, tak je nic ty Tady čestky jsou celý. nějaký ty. Hele, glowstone. Můžeme udělat ten. Vážně, slyším bičku. Ne, to byly ty parchanti malý. Aha. Ale tak ty česky níž celý. Jednoduše. Dobře, ale nebudu to, hlavně kosti ber. Ale nebudu to brát všechno, už mám totiž plný inventář. Já si to ještě házím teď do toho, do toho Oh, baťušku. diamant. Ty Oh, krásu, ale chest musím říct, že plate. to byl teda dost velký souboj, protože to bylo teda fakt jako Jo. dost a dlouho. To je Jednoduše. šestka, ale už je A já pryč. dostal novou No. diamantovou helmu, paráda. To jsou mana skripta. Vůbec nevím, To co je to je. taky ne. Tady je Splash Potion Night Vision. Jo, to by se možná hodilo. Oh. Kosti hlavně vzít, Vendo. Ano, Tohle k čemu kosti? nechci. Mana taky vezmu, tohle už nebudu brát, tohle rozbiju. Diamantík si vezmu. Ty krása, A emeraldík. hele, já to dělám Maki tím stylem, že já vždycky prostě celou tu čestku zničím. No, já je taky ničím. Koukám, tady máš nějaký věci, co si tady nenechala. Chceš block of copper? Copru máme celkem dost. Já je beru všechno, já jich mám, Jenže já už prosím nemám tě. místo. Mám block of bronze, block of copper mám taky u sebe. Tady je čestek jak nasráno. A k Inf... čemu jsou ty iron kindling? Ty kolečka. Iron co? Nevím. Nějaký ironový kolečka. Kolečka. Nebo nevím. Oho, hele, med. Oho, zlato. Copper to Hele, silver argon chest. cell, to ještě nemáme. Jakže? Nějaký liquid argon cell. To je v takový Tak. té tubě. To vůbec neznám. Ale tady je veverka až kytám. Makiškita. Block of tin, tohle beru. O, ty argoncely Maki možná ber a ty iron chainy, ty bysme taky mohli vzít, protože to je na chain chestplate, to bysme to vždycky mohli brát. Ale beru hlavně i ten gold a takhle, to se všechno Jo, to hodí. já tady mám už něco v té, něco v tom. No, víš, co myslím. Ne. Baťušku! Dobře. To nechcem. Ty jo, ale je to tady strašně hodně. O, emeraldy krystal. Máš nějaké kosti?
Normální? No. Jo. Tak mi můžeš... Já mám baťohu, protože v pohodě. Dobře. Tak já myslím, že budu asi ničit teda jako ty... Ten gold, ne? Já nevím, potřebujeme ho tolik? Já, ne, já jsem vzala jenom ty, když byly v čestce nějaký jakoby ingot, tak jsem si vzala. Jinak ne. A nuggety ne? No. Já beru. Kdyby náhodou. Dobře. Ale musím říct, že teda byl to fakt fajn hrozně dlouhej, ale dneska už asi nagu nestihnem. No, asi ne. Ale tak aspoň máme novinku. V podstatě. Že víme, že... Sem budem chodit asi hodně často teďka. Že, no hlavně máme novinku, že v podstatě víme, že teda draci jako takový se teda spavunujou prostě v Twilightu. Protože já jsem to třeba vůbec nevěděl. Aha. A je to v podstatě pro nás novinka, protože my jsme si celou dobu mysleli, že draci se spavnou hlavně i u nás a tady teda zjišťujeme... A tady toho asi bude víc, no. Zjišťujeme teda, že se to teda spavnuje jenom tady. Takže super. Nebo tady asi ve větší míře bych řekla. Protože tenhle ten čtyřkovej jsme ještě nenašli, že u sebe. No právě, my jsme ho vůbec nenašli, no. To je o to jde, no. Já si jen chci kouknout tady ještě do poslední česky tady nahoře. O, diamant, ano. Já taky sbírám, oni jsou ale až moc nahoře a tam se mi nechce líst. Chápu, Maki. Jsem líná prda. Lenoch. Jo. Prosperity shardy asi nic. Blaze powder asi jaký nepotřebujeme zatím, viď? Asi ne. Dobrý, no tak hele, já nevím, chceš ještě vyuknout ven, anebo asi to už ukončíme? Ale já se kouknu ještě tady do toho druhýho, co tady je. Ne, vlastně ono to je takhle veliký. Právě, ono to je všechno propojený. No to je propojený, no já bych to asi tady ukončila. Já bych se tady podívala pak my dva spolu, že jsme se tady podívali po můžem. Aspoň si to prozkoumáme do příštího dílu a určitě v příštím díle lidi si můžete těšit na... Další boj s drakem. To zase ne, ale určitě na boj s Nagou, protože jo, Naga je tamhle kousíček. No, v podstatě tamhle já už a nevidím. A uděláme si tu mapu. Mapu? Mapu, no. Co s mapou? No, uděláme si Twilight jo, mapu. Jasně, vím, jakou mapu myslíš. To je právě s tím pírkem. Jo, takže potřebujeme. Jo, takže ok lidi, doufám, že se vám to líbilo. Nám moc a konečně máme ty draky čtyřkový, teda potřebujeme najít ještě tu holku. A uvidíme se u dalšího videa, který bude u Wendy v pondělí. Takže čus. Čus.